Tak vás vítám na mojí základně, venku, pod širákem, zataženo. Připravíme si dneska grilovaný kuře na grilu poháněným solárním panelem. I když nesvítí slunko, pořád je světla tolik, že nám otočí s malinkým motorkem, tak jdeme to dělat z energie, která je zdarma. Naložený dva dny kuře v marinádě ve svý volej a směs koření. Kuře vyndáme a napíchneme na jehlice a budeme pomale motat a polívat zase olejem a směsí koření. To vám teprve ukážu. Tak, krásný kuřátko naložený. Napíchneme na jehlice. Tak a při dalším vstupu už se situace trošku změnila, začalo nám jednak svítit slunko, takže motorek jede parádně, ale rozřezal jsem kuře kvůli propečenosti nakonec, aby bylo dřív hotový. Takhle na díly. Asi by ta doba přípravy trvala dlouho, tak já jsem to radši rozřezal. Takže to bude už naporcovat. Tady nám krásně v reaktoru hoří. Tepla máme hodně. No a tady se nám to krásně motá. Já vás dám trošku blíž. No a při dalším vstupu zase pokročíme dál. Je to asi nejlepší příprava masa, protože to vůbec nekape do ohniště. Je tam odkapovej plech a není to tak připálený. Další vstup. Už jsme trošku dál, ale pořád ještě nám hodně chybí do konce. Nádhera, jde to samo. Dolů odkapává tuk. Vypadá to nádherně. Tak, a naše pracoviště. Thank you.
já tam dám hudbu, tak vystřihám ten zvuk.